A už to klouže. Paráda. A dneska se bude hodně tlačit. Jedeme košíkem. Hezky. Vzduch studej. Prstíky zatím nemrznou. Nebo nějak dva. Dobře. Hezká letnice, ta suchá. Wow. Jo, suchá. Okay. Jsme se letící. Jenom přejdem. A co tu okolo jabky nic. Tam se krásně skáče. Je tam takový hluboký suchý díry. Štěrková cesta, písčený podloží. A bude určitě něco krásného dneska. A jdem. Tady nějaký fér na kole, jo? A to je něco většího. Tohle to tady v létě nebylo. Co to sakra je?
Tak to bylo těsný. Cože? To jsem nečekal. Tak jo. Jdi o píčle. Je tam. Tady se jezdí. Tady jezdí znalci. Brzda. Však to taky byla rána. Brzda funguje, můžeme. Ach, tohle snad ani možný je. Opravdu v letě nebylo. Tohle nepřeskočím. Ha. Je operace z druhé strany. Ale tak to už snad. Že to nebyl tak dobrý nápad. Lepší. Super. Hezká. Tak jo, máme za chvilku 20 km. Se za hodinu, to je fajn. Jo, výměna baterek v Dobrovici. Kolo vypadá nějak takhle. Tak vypadám já. Těžko říct. Já vypadám takhle. Ale už to bylo horší. Pokračujeme na kopec.
začínám mít hlad. Je to super, pěkně taje. Musím vyrazit, abych stihnul zimu na severním svahu. Tam bude bláto. Že bude 90% oblačnost včera. Úplně nevypadá. A nemůžu říct, že by mi to vadilo. Sluníčko pálí do zem. Časem malou snačenku. Na kopci. Už to bude pohodička. Až do dalšího kopce. Tak jo, blížíme se na Mladoboleslavské šance. Vůbec nevím, co mě tam čeká. Asi bláto. Asi led. Asi lidi. Ale bude to dobrý. Tak to hezký svěst. Děkuji. Člověk by řekl, že ho můžu dál. Jenom jak je to na té severní expozici, tak to zatím není tak povolený. Takže by se to mělo dát, jak rozumím. Já když skotačím, je to středu. Tak, to se mi možná ještě nestalo. A zase to odnesla brzda. Ty vole, obě brzdy. Tak, to bylo dobrý. Tak musím opatrnit. Palec bolí. Co ještě? To je všechno.
Jo. Ale bych si tak někdo zvěděl. To bylo ono. Já mám ohnutý řídítka. Teprve vidím. Tak to se mi teda ještě nestalo. Tak. Že by. Tak to byla pořádná rána. Se tady ozývá nějaký nový zvuk od někuď. Ještě nevím odkaď. To bude dobrý. Kouže to. Je to bláto. Vůbec nejde. Vůbec. Takže a je to dost klouže. Dost lepý listí. Pár dobrá kombinace. Asi se to nedá. Klouže to. Vůbec bez šance. Nezbývá, než to vzít do teplej a prostě jít. Abych se pak zacvaknul do pedálu zpátky. Zadní kolo už nejde. Trapné. Přední má naštěstí místa dost. Tak jo, bylo fiasko. Tady to snad bude kousíček už lepší. Bolí mě palec.
Tak uvidíme. Asi to spíš nepůjde. A nezbývá, než to zkoušet. Zdraví ještě na silnici. Uvidíme, jak dál. No. Zatím to ne. Tak moc do kopce na můj vkus. Jo, výměna baterek, koukám, tyhle ty taky nejsou úplně nejplnější, ale nějak to půjde. Tak jsem potkal lidi, říkal, že jsem hodně zmazaný. Snad je nějaký skalní běžkař na běžkách. Tyjo. Takovej technicky náročnější úsek. Se tady motám, došel mi cukr, ještě mám trošku nějakou tyčku, ale si chci nechat na kopec poslední. Kolá to, louže to, a já nemůžu. Přesně, takovýhle věci tady. Zatím jsem se sebou jednou vyflák. To fajn, ale...
jet rychle. Ať se trochu bojím. Mám dost. Je to super. Tak. Takový hezký lesní sjezd. Pěkně po cestě. Mám pocit, že přituhlo. Větší zima. No. Mě spadla tepovka. To bude spíš tím. Zima na prsty. V podstatě poprvý. Blížím na kopec Bačalky, poslední vrcholek dnešního dne. Začíná se zatahovat. Pořád je mi zima na ruce. A za chvilku pojedu dolů. Ještě přemýšlím, jestli po silnici nebo lesem. Vojí bude tak podobně po hubu. Tak jo, pojedeme z kopce. Bačalek. Mezi tím jsem si dal jedno rozmrzání. Bohalo to. Ale dneska lesem radši.
jsme doma. Máme to za nějakých 65 km, 4 hodiny. Já jsem spokojený. Mám dost, těším se na oběd. Těším se na teplou sprchu. Netěším se na mytí kola. Bylo to fajn. Thank you.